Pojďte pomoct! Pomozte mu! Dobře, Vejška, pojď! Martine, pojď! Jdeme se, Vejška! Pojď nám zvolat! Pojď! Udělej ho! Tohle pojď! Dávej to tam! Dobře to mé, ale! Maro! Pojďte už sehnout! Rebe se o těm balou! Neprofane nám! Dobrý, počkej. Pojď tam! Vracej to! Vracej to! Pojďme, pojď! Jdeme tam, Vejška! Dávej to tam už! Pojďme, pojď už, Tomíšku! Čertel! Neuhýbejte! Davide, jak to můžeš zvládat? Hopo! A jeden! Kurva! Neuhýbejte! Vyška, pojď, zamakej, Martine! Kurva, vytáhni to ze sebe, Martě, a seště! Nevadí, Davide, nevadí!